Jak se předpovídají povodně, jak přeměnit vodu ve víno, nebo jak funguje takový vysokorychlostní vodní paprsek. Tak to vše jste se mohli dozvědět přímo od vědců, a to v rámci oslav Mezinárodního dne vody, jehož program v Ostravě připravili popularizátoři otevřené vědy na 22. března, tedy přesně v den, kdy voda každoročně slaví svůj svátek. Účastní se hlavně popularizátory otevřené vědy, kteří pochází z mnoha ústavů. Jedná se o Ústav geoniky Akademie věd České republiky. Je tady Astronomický ústav, Recetox v Brně, následně Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně, Vysoká škola báňská, Ostravská univerzita v Ostravě a podobně. Celý program je určen vlastně všem lidem, široké veřejnosti, studentům základních, středních i vysokých škol. Vědci představili návštěvníkům vodu z mnoha různých stran a úhlů pohledů. Kromě přednášek a exkurzí tak zájemci navštívili například i vernisáž výstavy o vodě a na její úspěchy si společně s vědci a tvůrci stylově připili čerstvou kohoutkovou. V průběhu odpoledne ale také mnoho zájemců s vodou experimentovalo. Konkrétně tady toto pracoviště je základní pracoviště na určení některých parametrů ve vodách, to je tvrdost vody, což je celkové množství vápenatých a hořečnatých iontů. Pak tady určujeme samozřejmě pH vody, určujeme vodivost, vodivostní elektrodou a celkovou salinitu vody. Zde jsem demonstroval, jak voda reaguje s litiem, což je alkalický kov, který v té řadě těch alkalických kovů s vodou reaguje nejpomaleji, tudíž je to relativně bezpečné a vzniká přitom vodík, který dále můžeme reakci se vzduchem zase změnit na vodu zpětně, anebo připravíme hydroxid litný, který může potom s kyselinou zase se neutralizovat, tím zmizí ta barvička a zase opět vznikne voda. 22. březen byl Organizací spojených národů vyhlášen jako Světový den vody už v roce 1993. V České republice tento svátek slaví vědci, vodohospodáři, hydrologové, ale i různé neziskové organizace pravidelně. Oslavu v Ostravě letos poprvé zorganizovali vědci společně s popularizátory, a to v rámci projektu Otevřená věda.